Je tady pan Odvárka, jste tady, to jsem rád. Tak prosím vás, tohle s tím ještě souvisí. Udělal jsem chybu, lhát se nemá, omlouváme se. Kaje se pan Hašek. Lhát se nemá. Asi po třech dnech intenzivního lhaní to objevil. Tohle souvisí tady ještě s těma nožkama. Zeman má cévy mladého chlapce. Kvůli kolenu bude 6 týdnů na vozíku. Mě zaujalo, že má cévy mladého chlapce. A nevím, kdy pan doktor naposledy viděl mladého chlapce. A jeho cévy. Ale jinak gratuluju. Tajnou schůzku svolal Zeman a jen jsme si povídali, tvrdí pučisté. A co jako mysleli, že by měli dělat? Se stříleli nebo hráli karty ještě? Jen jsme si povídali. No a tohle je další bonbon. Dokažte, že je v ČT cenzura, opakuje jako kolovrátek šéf zpravodajství. Tam vznikly teď dvě skupiny. Jedna říká, že je tam cenzura, druhá říká, že ne. Což jaksi patří k folkloru České televize. To se tam jednou za čas musí dít. Uvidíme, jak to dopadne. Tak, to by bylo všechno.